Gavi, ahoj. Nevěsta jela v tom starém autě, tam je kytka. Kdy jsi? S tím zkusím. Paráda, vej? Já jsem se podívat ven a... Nemůžu. Byl jsem si na vrátnici rýknout, tak... 0,6. Ah, to ještě dost, no. O to bylo včera. Co to má? Tady to? Kamerku. Ten na motorku používám. No tak do 12 to bude dobrý. Je tu se Boha
si myslí, že jsem ten, co jí na hrázi zneužil. Dlouhý list jen netušil. A na to ty mi jediná. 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 Bye.